Vstavte, vole. A můžeme pak jako jít dál, no. Já si tady asi... Ok, já se můžu podívat na svůj balíček, možná jsou poměrní trošku. Teoreticky taky, Bejku, můžeš se podívat na ty karty, a jak jsem říkal, že máš teďko ty tři. Já si třeba tady vyndám něco, co nepoužívám, což je tohle třeba. A já miluju třeba tohle. To dělám skoro furt, to je strašně silná karta, vůbec nevím, proč není v základu. Si dám asi pryč tankovací kartičky, ty vás musí damage, protože ty vole, to stejně jako zbytečně. Asi si koupím u pána... Asi si koupím u pána... Potion. Tenhle potion, ještě mám ještě, mám ještě větší DPS. A jsem rád, jo. Gaxel, Cavalero, ahoj. Děkuju, dáme zase City Encounter? Milo, dobrou nás, dobrou. Dáme zase City Encounter? To po každý to samý, no. Ne, ne, po každý jiný, je strašně moc jich tam, je těch karet, je tam asi 80. Já se možná něco koupím ještě. Já bych se taky koupil, no. Laco, když hrál sám Gloomhaven, často není čas sbírat goldy, aby se dal ten dungeon dohrát. Laco v partě sbírá ze země všechny goldy, co leží. To se tady vybíráš, no. Tak... Jo, jako můžeme se domluvit, no. Ok, takže na nás jdou, že jsme něco ukradli, jo? Chápu to správně? Jo, aha. Ne, na nás ne, na někoho jiného, my jako můžeme... Když to vím, to vím, to netýká, nebo... Ale, já bych byl hodnej, ne? Krysák je Wyrmling, ne? Mhm, no. No, takže já rozhodně... Attempt to stop the ground from hanging. Ok, ok. Já taky bych byl hodnej. Bejku? Jakože zastavíme, ne? Ne, ne. Okay. Reputace, min. Old min. Nice. Prosperita. Budeme mít díky tomu, no, čím víc prosperity... Provalí, tohleto. Ano, ano. Čím víc prosperity, tím budeme mít nový itemy v obchodě potom. Takže no, rozumím. Vlastně. Ok, tak cool. A můžeme teda jít... Znova. Repete, no. Tak snad to dáme. A máme zase... ty máš nějaký vykřičník u těch kartiček? Jo, ty to máš jenom, že to máš minusový. A za ten armor, no. Takže... Tam je důležitý, jo, jenom jsem ti to řekl. Ty máš ten armor, který ti pomáhá, ale bylo tam napsáno, že s tím armorem máš minus dvě... Teda minus, dvakrát minus jedničkový karty, jo. Okay, okay. Jak všimněte se, kdo je nejvíc na expanej, jo, jinak. A co? Já jsem nejvíc na expanej? No jo, no. Můžeme to je náhoda. To moc tak to neměl šance používat. Ty plusy na útoky s těma elementama či vždycky dají exp, že jo? Jo, proto jsem chtěl, abyste furt volali, no. A Bejku, taky si když tak říkej, jo? Že já chápu, že se v tom zatím zorientováš, takže no stres, ale a když budeš třeba potřebovat, aby jsme ti víc... nahrávali třeba elementy nebo něco takového, tak... Tak ty elementy já jsem nějak jako nepochopil, popravdě. Neviděl jsem, jako, že bych... Myslím, že nemá ani moc kart na ten element. Nemá na elementy, OK, tak tím pádem nemusíš ani chápat Bejku. Já můžu udělat víc, nebo něco. On umí vytvářet, ale nevidím, že by měl... Jo, maximálně ten... Čeká se na tebe, víš to, jo? Já jsem tam klikl na to. Čekal jsem... A potvrdil jsi to? Jo, jo. Teďko. Už. To je známé. Bych tam má jednu kartu na wind ten element. Mm-hmm. A to je, že když tu kartu zvolíš, kdyby tu horní část, tak ti u toho svítí právě značka toho elementu a ty můžeš potvrdit, když ten element máš, že to ještě spálíš navíc. Jo, jo, dělá to nějaký special efekt. Jo, to potion nějaký. Máme potion? Need to give me, I just need a little extra energy. Máme nějaké potion? Já mám potion, myslím, takže... Já mám taky potion. Tak to pojďme mu pomoct. Energy. Ty vole, ale potion energy mi dává plus jedna k damage, což znamená u AOEčka jako třeba občas třeba plus 4 damage. Nějaký... Já bych mu pomoct. Máš goldy.
A všimne si reputaci. Ty vole. Tak ne. Jenom to skonzumu ani za to nedostanem? Jo, takže oba dva. To se vyplatilo, ty vole. Piči, ty vole. To nakoupili. Já nebudu vůbec hodnej, tedy to jako... To vyplatilo. Seru tady na lidi v Gloomhavenu prostě úplně. Jedu svou. Teda jako s družinou, ale na NPCčka Chago. Wow, tak snad to tady dáme. Odklikám tady. Přednusilák a hody před mobkama, tak možná... Tak ono jako je dobrý ty goldy trochu sbírat cestou, ale tam fakt jsme, no, my jsme vysekli... No, cestou ne, no. Tyvo, to nedám ani jedno. Tohle čete. On trvá dungeon jak SSCčko na Tempestkeep, no to, tyjo, to je raid tady. A tak jako, no. Cítíte se na něco jakoby ještě trošku složitějšího, když dáme ten run, nebo ne? Jo, klidně. Jo, klidně. Jo. Musí trošku zrychlit asi, no. Tak já to zrychlím, OK? No ne, tak jako v pohodě. Já to zrychlím. Co to znamená? Vzal jsem si quest, že to hodně zrychlím. Tak jo. Jdeme. Díky, The Nine Thorn. Mrknu pak. Vítám tě tady. Prdele, ty vole. No, to je vždycky úplně to samý, jo? To je jo, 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 tohle, jo, jo, je to stejný. To není, to není. Jo, teďka papáme itemy, no. Ach jo, ty vole, zasraný děda. Tak jo. A já jsem žádný tam neměl. Ne, jenom my, víš, my dva, co jsme měli, co jsme si koupili, jo, za těch 10. Hele, už se to svojím. Hele, tak... Teďka nemusíme diskartovat ty dvě karty, jak na začátku minulého kola. No, jo, no. Tak, tak mám načaržovat rovnou, tam jako naběhnout. Že bych vzal tu pravou, k ním jako stihnu dojít, víš. Můžeš a já dám zase AOEčko jedno. Já to olitního stunu. Ok, leaping cleave. Čekalo, co ty chceš doprava nebo? Chtěl bych, ale počkej, ne, to seru, já to zvládnu. Ok, dík. Kolik on má? On má 9. Já můžu stunout toho druhého olitního, když tak. Já jsem done a budu rychlej. Mm. Hele, tak já to... Jsem si jistil deskové verzie, že když nemáš minions na spawnování, tak v další místnosti nejsou, i když to tam potřeba. Nefunguje to náhodou i tady. Nebude, nevím, jak to myslíš, promiň. Já jsem ready, když tak. Tak je to tak na vás, tam jako easy teď. Počkej, tak já to udělám. Já vlastně jedno, kde budu. Už tady sázíte, jo? No moc nám nevěří, teda minimálně tady. Třeba bych dojít sem, jo, když tak. OK, tak já odhrším půjdu sem. A potřebuje to nich taky blízko, od dva potřebují. Jo, chcete jít. Já bych šel sám klidně. No tak šupej. Jo? Jak chceš? Já se nechci, víš, jako úplně do detailu to promýšlet, jak ať tam pořád ten projekt nějaký náhody. Malinko. Bojky, no moc krát díky za follow. Nebo já půjdu sem spíš a vezmu je. Cool. No a ty mi aspoň doděláš, ty třeba načnu hodně rychlým AOEčkem. Já si myslím, já že budu jako... ten AOE předu. Super, super. To si myslím, že tím si jo, to pošéfujem, jo, že to dáme. Pokud je nedám já. Skvělý. Martine Goči, díky taky za follow. Půjdu sem a vezmu tady ty dva. Utočí... OK, bojím. Ty máme docela silný útoky. To bude hustý, ty vole. Tak já to elitního stunu, takže to bude snad v klidu. Já taky stunu jednoho elitního. Je to by bylo skvělý, kusy, to je paráda. Tak pojď prosím, lak, aspoň trochu laku. Načně toto prostředního a dorazím. No.
Oni vlastně k tobě nedojdou, že jo? Oni jdou o jedna, to znamená, vy se vlastně můžete úplně vychcat na tu levou část vlastně. Prostě, oni akorát dojdou a to potom jako super, super, super. Strasto, čau, čau. Jak to jde? Dostali jsme už na prdel, samozřejmě jednou už jsme prohráli. A to bylo tím, že se spíš zžíváme všichni s pravidlama, s tím jakoby gameplayem, který máme. A s tím, že hodně jsme brali goldy. Dělal jsem tu chybu, kterou děláš ty. Dělal jsem to na dvě. Jo, jo, klasika, pojďe. Já se na to můžu taky vy. Je to nejhorší, to je úplně nejhorší pocit. No, tak asi samonu Krysu, aby něco udělal, ne, tentokrát. Ale to se tě zabaví ty vlevo, třeba. Teoreticky. Snad tentokrát něco udělá. Je důležité umět si omluvit své chyby. No, hlavně si říct, že to nebyly chyby, že jo? Somno, samozřejmě. Já jsem taky zjistil, že jsem to udělal špatně. Naopak jsem pro něj to kluci. Nevadí, to nevadí. Dobrý back tady, dobrý. Paráda. Paradox. Dobrý. Tady jeden tě praští. Ten jeden mi asi vazba, no. Ten chodí, ale... Dobrý. Pak když tak... ať Tinkerer hlavně si nechává karty na heal a co dobu hodně healuje Bejka, jo, a tím to podle mě dáme. Já to zneguju, ať... Počtu třích protinků bylo omezený, třeba banditu, ať banditi, teď máš normálně elitní, kdybyste to řadu veře do skvělé verzi, tak bys na spamání mobek neměl figurka, prostě je tam dál. Je to tak, čím míň jako hráčů je, tím máš jiný poměr těch bojovníků, ale jinak je to vlastně nadizajnovaný, kolik tam přesně bude. To znamená... To je laker. Počet těch jednotek by byl jiný, kdybychom hráli třeba ve třech. Jo. Počkej, ty když hraješ sám jako solo, sám to nejde, jestli se napletu, jde to hrát ve dvou minimálně. Tak budeš právě mít jakoby jiný počet příšer a budou i slabší. Tady třeba nebude na začátku, by nebyla žádná elita. Čili to má single player, ne? To musím říct. Dá se to hrát solo, ale že hledáš všechny ty postavy. Takže no. Rozumím. Okay. Okay, tak já sežeru asi tady útok. Tak teď mi řekněte, koho budete zabíjet jenom. Já budu zabíjet ty, co jsou kolem Bejka a ten, co je přede mnou, si zkusím. Do některých z nich budu se trefovat. Já bych šel tady a vzal tady ty dva. Bych šel jako první s tím, že healnu Bejka a trošku vás pobafuju. Super. Ale já se... Jo, dobře, super. Tak jo. Go for it, to je skvělý. Dobře. A já možná teda dám summon ally. Přemýšlím. Ty vole, anebo bych mohl to možná zase proběhnout. Já to risknu. Jo, já to spálem. To si nechám na posud. Já možná dostám na držku. Tak já zautočím na tohle. Mhm. Jo, já půjdu sem a vezmu tady ty dva. Cool. Jo, bavme jenom na co asi, ještě tak vidím. A nebo můžu sem a zabítajte. Jak to ta, no? Jako dorazíme nejspíš. Up to you. Pojďme, budeme... Já tě určitě dám heal. Super. Jo. Hele, jsou docela, my jsme strašně rychlí, paráda, takže to možná sundám ještě než cokoliv udělej. Cool. No, teď já jsem právě chtěl, že? Tak mám dorazit tady ty? Ty ne, ty chci sundat já spíš jako... No, je to na tobě. Mě tam spíš do těch doleva, no. Spíš ty do těch doleva. Okay. Možná jdi jenom do tohohle, protože se mi přijde krysa a bude útočit buď sem nebo sem. Ty nevím, kam přesně. Ten elitní je ještě zastorovaný od mýho. Jo, ale půjde ta krysa teda sem? No, počkej, tak vydrž, tak já bych mohl jít... No spíš asi zůstane na místě do tohohle. Já půjdu primárně do tohohle. Já ještě chápu, ale nebedy. Já bych jako na dva, víš, já mám klívu. Jo takhle, já jsem to chtěl jako využít. No a budeš mít ještě expáčku, super. A víš právě, že... A už to chápu, anybody, jo, občas nebyl dostatek figurek, no. Google Mail, jestli teda. Wow, super. Skvělý. Tak krysa něco dorazí teda. No, mohla by už. Ona je pomalička, ale jestli se nepletu, ona je jako víc. A jde o jedno aspoň, že? Takže máme tam vleze akorát. Dorazí tu elitku třeba. Nebo ty vlastně já... Nevím, zkusím do té elitky jít, jo? Ono se má sama. Má jeden pohyb, dva útok, což když na ní kliknu.
Jo, jasně. Hezky. Ona je v mojí auře, no. Já mám potom ještě Pierce, já bych teoreticky mohl zabít tady ty dva. Potom. Pierce obchází armor. No, no, no. Ne, a dá, že, jakoby, ne, ale určitě bude důležitý ten... Já mám jakoby Pierce jako ve smyslu jakože útoku jakože na dvě políčka. Ty krávo, krysa kritika. Wow. Okay. To jsem nečekal. Krysa tankuje. A jak dlouho bude? Jako to bude celou dobu stavit? To bude dobu, tak... dobře. Jo. Takže by mohla jít dopředu, víš? Ona jde ale pomalu, ono to funguje tak, že jde vždycky dopředu dál, když má kam jít, ale chodí pomalu, takže my většinou předběhneme za nějakou dobu, jo. Jo. No, teďko o dva, o dva. Splním tím si quest, udělám... no, jo. Kolik mají útok, attack 2, range 2. Hej, tohle musí být prdel, tyjo, v té deskové verze. Je to super. Je to fakt jako, ale je to dlouhá hra, jako to vidíš i teď a si představ, že vlastně jsme zrychlení o všechny ty kartičky, hledání, spawnování, vyhodnocování. A co děláme my? No, no přesně, že to je jako by vlastně dvojnásobně rychlejší. Minimálně. Wow, super, super kucí. Hej. Aha. Pěkně. OK. No problém. Shit. Já bych šel zabít toho jednoho a klidně dál, nebo si... Já klidně můžu hodit třeba dagger. Dostanu aspoň XPčka a můžu jít rovnou dál. Tak hoď dagger na tu pětku. Můžu teoreticky vzít jako trample, že bych tam jako naběh rovnou, víš, jakože a rovnou už bych jako útočil. Nechceš jít rovnou do těch dveří třeba, jakože bys to rovnou jako šel a my to tady vyklidíme? Jako můžu. To nevím, jestli je úplně rozumný, to jo. Není jo. Nebo takhle, může teoreticky to odevřít a pak zase zasobat zpátky. To bych mohl právě, no, si říkám. No. Teorie bych... Počkej. Raz, dva, tři, čtyři. A to asi neudělám, ty jo. Přemýšlím, ty jo. No, co bych to ty vole proběh až do zádu, ty vole k těm cápkům. Úplně do zádu. Já to já budu klidně. A mám jako move 6, víš, potom. Jo, to je dobrý nápad. Okej. Okay. A my to tady vykosíme. Okay, mm-hmm. Dobře, a rovnou teda seknu. Tak počkej, já to převidím. Počkej, tak já to udělám. Já budu schválně pomalej, ale doběhnu tě. A takhle, dobře, tak jo. Dobře. OK, dobře. Počkej, tak já... Já tam budu nabíhat dopředu. OK, a já teda naběhnu taky lehce dopředu, budu pomalejší. Ale mohl bych pomoct aspoň s těma vepředu, si říkám. Jakoby těma kostlivcema, co tam byli. A vy to sundáte tady, kucí? Je to reálně? Chci to až úplně vepředu. Chci to až úplně... Ty jsou... Ano, úplně až do zádu tomu šišníkům, který tam jsou potom. What? Okay. No počkej, tam možná ani neprojdeš, ne? Protože oni tam jsou tři vedle sebe, ne? Ty... Jo, to nejdejdeš, no. Ty dojdeš až k ním vlastně jenom, no. Tři ty gardi. Jo, aha. Bejko, a ty máš quest na to, no. Že nás máš všechny zabít? Okej. Ne, pojďte, tak. A nebo počkej, tak já to cancelnu ještě, to ještě můžu to. Tak počkej, tak já, tak víš co, tak já dám trample, ty vole.
Já dám jakože move. Kde oni byli? To je 1, 2, 3, 4. Okrát, nebo to jestli spalíš tu kartu, jestli můžeš ten trample na ten move, no. Jo, to je vlastně pravda, ty vole. To je pravda. Tak to nebudu zatím... Jo, tohle taky, jo, jasně. Budeš to teda rushovat nebo ne? Jestli tady mám se postarat o ty vzadu, anebo ti pomoct spíš dopředu? Já jsem to navolil tak, že půjdem rushovat. Jo, dobře, tak já to ty vole... Ok, dobrý, tak to jsem tady, jak jsem chtěl lootit, tak já nebudu lootit a jdu teda rushovat, ok. Takže to furt raz, stalo. 1, 2, 3, 4. No já budu pak v těch dveřích, nevím, tam je... Já právě, oni jsou jakože někde tady. Budu ve dveřích, tak tam je moc nechoďte a... Oni jsou tady, jo, hned. Oni jsou asi, myslím, že tady takhle. Oni jsou v okrok, ne? Já právě, jestli jsou tady. Já myslím, že jsou... Tak já tady. Já myslím, že jsou takhle. Nebo dokonce takhle, jo. Myslím si, že takhle. Ne, já když dám jako... Move through, jo, tak to bych musel dojít až sem, že jo. A to nedám. A kdyby byly tady, ty vole, nebo tady, kurva, nevím. Začíná tě to bavit, viď, už úplně vidím, jak ti to kalkuluje v hlavě. Jo. Ne, hele, víš co, tak já to udělám jinak, já udělám tohle a udělám 1, 2, 3 a push. Na 4. Já udělám tohle. Pušnu ho. Tady to, já udělám to, já to udělám takhle. Máš já to, tam, já tam jednoho pušnu, já tam jednoho jako strčím. Dobře, já mám záměrně pomalejší iniciativu teda. Myslím, že jsou takhle, no. Nebo ne, já ji budu mít asi. Já půjdu asi nejspíš sem, nebo sem. Jednoho pušnu. Budeš rychlej, Bejku, nebo ne? Ještě jedno poslední, co potřeboval. 27. Jo, to se nemá říkat, ale pojď. Dobrý, tak je tím pádem. Počkej, já to ještě změním. Ještě udělám jednu věc. Od jedný dosta půjdu přibližně 27 rychle. Jasně. Ale tlustý tě s penězma do cukrárny, ale je tlustý, takže... Rozumím. Pošlu tam Krysu, když jim nebude řadit dveře. Měřeně. Dobrý. Měřeně. Krysi, moc krát děkuju za darovaný předplatný Rutyovi, díky moc za podporu. Díky. Tak pojď. To mohla krytnout za 18 000, ty vole. Ona dává poison? Jo, ona dává poison, no. Vole, to je silný. To je dobrý, jo. To je nice. Dobrý. A poison teda dává jako plus 1 do damage, jo? Mhm. Dotká na jejich kole a od krysák na to má ještě další karty, že za každý negativní trade, tak má damage navíc. Bacha, poison Bejku je ale nebezpečný v tom, že když ho máš ty, tak když ti někdo healuje, první heal, tak ti zmizí poison token a nehealne tě. To dá smysl. A to jako na hovno, když s tím nepočítáš, už mě několikrát backfirelo. Ale okay. Můžu tam šoupnout tu krytu? Kam? No asi, ajde. Třeba. No ne, já potřebuji dopředu. Jo, no, když... Ty můžeš přes ní, ty můžeš přes ní jít. Můžeš vždycky přes ní jít. Můžu to vždycky hodit někam. Kampa. Prčec. Ty tak jedno půlíčko před ty dveře, teoreticky. Čau, děkuju. Co to baví vás to? Doleva třeba. Takže já to udělám... Čete vás se neptám, protože vás to určitě baví. Jako zajímá, jak to funguje vůbec. Ty, to je pomalá. Může brát goldy? Ne. Nemůže, co? Jo, ona je takhle... Zkusky ho moc, ne? To funguje úplně jinak, jak jsem si myslel. To by si tak měl dělat. Ale aspoň a blíž. A běž, Bejku, jo? Takže jdu, ty vole. Fartýzy, čau. Počkej, já teďka potřebu dát move, teda. Tady vidět aspoň tu prostou hrou poprvý, jo. Oh, hello. Jo, takže jsou takhle. OK. On má... Jo, tak já udělám tohle. Počkej, tohle. Suše. Já chci teďka udělat tohle. Já nemůžu to opušnout. Musíš potvrdit ten target. Jo, takhle. Blbý, no.
Cool, cool. Taková hlavička. Dupé, ty vole. Headbump, ty vole. No a ještě mám dagger, ty vole. To je dobrá. To je dobrá. To máš dokonce expáčky, že jo? Hm? Máš, máš. No. Super. Hele, přemýšlím. Já si asi vezmu spíš tu elitku, a ji asi načnu, a ti když tak můžem dorazit s těma menším. Jo, bych to ta elitka. Super. Hechy, teda teoreticky počkej, teď budou lučišnice po tobě. A zároveň nebezpečné, ty vole. Tak já myslím, že docela dobrý. Myslím, že jsem to docela zvládl. S horkýma útokama, ty jo. Bony, čau čau, díky moc krát za host, vítejte všichni. Hrajeme Gloomhaven s Bakem. Vítejte v megakorporaci. Jo, teď bych tam mohl naběhnout až k těm dozádu. Teď se spíš o tebe bojím, kámo, víš. Teď to bude přísný. No, oni mají retaliate, víš, tak já do nich nemůžu. To jo, a ty koukej, koukej, dejď. No. Nedostřelí. Počkej, ta druhá? Má jak dostřelit, že jo? Wow, on má dva jenom. Wow, super, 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 super. Ale... A já když k těm přijdu, tak oni mají co? Oni mají disadvantage? Jo, jo. Což znamená co reálně? Minus jedna. Ne, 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 to jo. Znamená dvě kartičky a ta horší. Jo, tak, takže prakticky jako to bude jako většinou. Jako D&Dčko. To znamená dvě kartičky. Ty máš vždycky, ty bereš vždycky jakoby, k tomu útoku vždycky bereš kartičky, buď to máš plus dva, nebo plus jedna, nula, minus jedna. Tak ty si vezmeš dvě ty kartičky a teda ten lučišník, když má nevýhodu a vezme ten horší číslo jako v D&Dčku. Já tam bohužel raz, dva nedostřelím, shit. Já to rašnu, ty vole. A já, já bych je mohl protremplovat, ty jo, možná jeden, dva, tři, čtyři. 1, 2, 3, 4. Já se asi posunu vedle toho webriku. Já bych mohl jakoby takhle protremplovat, sice to spálím, ale dám damage tady těm a pak můžu ještě útočit. Ty vole, já bych tak strašně chtěl lootit tady ty tři zlaťáčky, ale nebudu to dělat. Já dojdu jako sem nebo sem. Dělat. Já dál nemůžu, takže zůstanu tady a příště jdu dopředu a... Je to prostě nedostřelím, že to vejstnu. A za mnou půjde teleten, že jo? Jo, příště. Mystic Ally. Dobrý, takže ten to tam, tam pokosí. Okay. A třeba by je rychle, jo. Abych je rychle rašnul, to. Anybody skoro vždycky. A dokonce jako postava. Když jsem hrál jako hráče. Poison, super, super. A když je trampluju, tak budou mi to vracet. Pokud má retaliate, tak jo, ale když je zabiješ, tak oni nedají retaliate. Nebo teď nechápu, jo? Odpověděl jsem. Jo, rozumím. Ty vole, to je na hovno. Hele, já můžu udělat to, že jestli se ty chceš jít k ním, Bejku? No já jsem pomalej, oni se podle mě budou přesouvat. Nebo taky pomalej, no. Tak já se nachystám pomalej heal. Já budu hele hodně rychlej, nebo relativně rychlej. A jedno z těch dvou. Jo. Kurňa, tohodle a tohodle, tak přinutím, aby zautočil na to druhého, nejlépe asi tohodle na tohodle, že jo. Jo, jo, cool, cool. Já budu teda taky pomalej a teoreticky potom bych mohl sice si tím vypát sám kartu, ale podle mě to snad dám, že jsme se tady nesrali s těma zlaťáčkama. Já můžu dublovat trošičku Bejka a teoreticky zkusit vykosit... Ale tak já si dám ty lučišníky. Hardeng strength, já to spálím a stejně teďka budu stát damage. Já to jenom spočítám, jak to nemám. Já hodím štít, že jo. On the next six sources. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, než můžu být tady, OK. To by bylo asi dobré. Co ty uděláš? Ty uděláš retaliate, nebo... Ne, já si dám asi ten Barding Strength, protože já teď nevím, že... Dojdeš sem, nebo jenom sem? Já si myslím, že se nebudu hejvat vůbec, víš? Ok, v pohodě, tak já si nechystám double healy. Dobrý, já to risknu a půjdu dopředu, pak budu potřeba tam teď vysekat. Víš, to. Já budu tak ještě vyvolávat element. Ok. Ale ještě takový dotaz, když jsem teď na range 5, tak vidím na toho. Předního nebo ne? Není to prdel anybody, když jsem hráč. Ale je to prdel, když jsem game master. To normálně vidět, ne? No, toho... Počkej, odkud?
To pick nějak, který ho chceš vidět? Příští kolo. Jo, vidíš, vidíš. Jo, super. Já si vždycky nejsem jistý u tohle, protože to je... A jakýkoliv to, jakýkoliv hex rohovej, co najdeš a propojíš ho se svým, tak vidíte na sebe. Jo, super, super. Kdyby jsi stál tady, tak se vidíte tady tím pravým rohovým. Jo, jasný. Okej. Okay. Bejku máš? Víš? Přemýšlíš? No, asi jo. Já jenom přemýšlím, predikuju, co udělají, víš, jak se pohnul a to. Oh shit, ty vole. Dobrý. Tak teď budeš tankovat, no. A bohužel si to vyvoláš později, oni jsou všichni rychlejší než ty. Počkej, ale shield retaliate jsou všichni naštěstí. A retaliate je super, protože oni se zabijou mezi sebou tím retaliatem, pokud to chtěl použít. To je super. On je rychlejší. My jsou rychlejší, že já to nevyblokuju, no. Že já to můžu použít jako útok, no. Bacha, mají to retaliate, tak jenom ať je to. Parada. A se můžu pohnout, no, v tom případě. Jako nějak mezi ně, no. Nejdál jsem, prosím. Jo, ok. To je blbý, co. Teda, záleží, kudy toho schytáš. Tři rány, že jo, by měl dostat teď kontra Archerama. Já jsem to teda nepočítal, ale hádám, že teď už na ní dostřelí, když si dojdou. Co mají move, no, takže všichni, ale nemají... Šeď, tohle bude bolet, okej. Okay. Ale máš heal, Bejku, jo, od Tinkerera potom. A ten hide armor musím použít, jo. Nemusíš, podle mě si můžeš rozhodnout, jestli ho nebo ne. Svítí mu to tam, že to musí použít. What? Ale to armor musíš, no. Já myslím, že si můžeš armor rozhodnout kdy. Okay. Dostaneš do toho armoru, jo. Hele, mně se to asi hodí, no. Já budu potřebovat jít kucí ideálně sem. Abych šel já. Tak jdi, tak jdi. Nevadí. Jdi tam. Ne, tak pojď. Já to udělám jinak. Já můžu jít sem až. Já tam můžu jít taky, no. Hele, já bych jako mohl jít sem. Ten pierce teďka nemůžeš kdyby použít, protože nemáš element vzduchu jinak. To je ten efekt, který musíš mít, takže v grupě. My napravo máme Dark Element a Earth Element. A nemáme vzdušný element, aby tady ten speciální efekt mohl použít. Jo. Je to tam vlastně vlevo napsaný consume element air, this action can be augmented by consuming. Jo. To jako dál, jo, consume. Díky kluci za to, za dobrý call. Můžu jít sem? Můžu jít jako od dvě pojíčka dopředu? Kam chceš, jo, go for it. Tady já tam dostředím, zjímám. Můžu, jo? Tak já tam dojdu teda a dám si, já to zburním, no. Já to otankuju teďka, no. Tam je dobrý, že příští kolo, víš, příští kolo odtankuje ještě k tomu. Okej, dobře, tak já to udělám. Já musím dát short rest a... Tam toho asi, jo, tohle, tak já ho dorazím, tohodle. Raz, dva, tři, nevrátíme damage, protože umře, ne? Raz, dva, tři, čtyři. Pokud umře, no. Pokud umře, tak ne. Ne, pokud umře... Pokud umře, tak ti nedá ráno zpátky, přesně tak. A ty můžeš vytáhnout minus jedničku, takže mu dáš kdyby jenom za dva a on ti dá zpátky. Že on má poison, že jo? A má poison, jako to ve svým kole umře, ale... Ne, to je ten poison, ten poison si pleteš, poison je, že to je, jo, je to jednička k damage vlastně navíc. Ok. Ne? On měl shield. Jo, měl jeden shield. Takže to se negovalo se to, ale bych si vytáhl právě to minus jedničku. Mm-hmm. Počkej, já mu dávám push, takže on mi to nevrátí. Takže do pastičky, no. To nemůžu, ne, že? Do pastičky ho nedáš, protože... By musel být na tom hexu, Já ho dám k tomu. Já ho dám k tý krese a krese ho dá zobě. To je super. Mm-hmm. Cool. Možná. Já ty vole, no já jsem to chtěl potankovat, ty vole, to je tak debilní, jak se to vzájemně vylučuje, ty vole. Tam jsou dobrý věci, prostě ty vole, na tý spodní a zároveň se potřebuji pohnout, to je takový nepraktický. Jo, jo, no. Pěkně. To jenom k tomu DPSku bych se rád vyjádřil teď v toto kolo třeba. Konečně si to zahrál. Co?
Cool. Takže to nebyly napálení, ty vole. Okay. Ne, právě to byly jediný hry, co nepálilo. Mám se dát long rest? Můžeš, no. Jo, dorazíte to? Jo. Mám jo. Tak jo, já mám kartičky, víš co, na ten konec. Já si dám short rest teda, dorazím to a pak si dám long rest. Tak já si dám long. Tak jsem když tak ready s kartama na další, jak můžu vybírat. Abych mu teoreticky něco provést s tímhle. Ne! Jo, takhle, já můžu taky odpočívat, ale mě nezbude kam odbíl na tohoto kolo, jestli to nezabijete. A nebo se připojím k útoku a budu odpočívat. Jasně. Mám takhle hlt, no. Co uvidíme, uvidíme. Long je lepší v tom, že tě vyléčí Johnny Bolševiku za dva. A vrátí ti některé předměty, že můžou dál fungovat. A můžeš si vybrat kartičku, kterou si spálíš, a ne, že ji dostaneš random. Jako dolů. To napravdu někdo nespálí. Ach, třeba. Proč tak jsem? Tak jo. Yes, ty vole. Tady se takhle vypíčím. Dobrý. Ty učíš automaticky, když skončíš na tom kolečku, ano, ne? Ano, přesně tak, je to tak. A, okay. Vím, že to vím, vím, vím. Krysa. Já to nedám do prdele, já to nedám. Tak tohle. Já to nedám. Já jsem to posral. Nic. Tady. Jsem tady mastermindoval tak dlouho, až jsem se do toho sám zaplet. Ojajajajaj. Teď už musím, nemusím použít. Já sám mě? Jo, takhle. Tak to nevím, vypadá dobře, protože ale druhý místnost, tam je vymácenou druhou místnost a ještě jsme pořádně arestovali. Teď já arestím poprvý, ne? A já jsem ještě nepálil ani jednu kartu, ne? No. Je to cool. Rozdíl. Mám všechny karty full teď, jo. Jo, počkej. Co jak tam byly ty karty burn? Jo, takhle, aha. Já musím spálit tu kartičku, jo. Jo, jo, long rest, tam spálíš jednu. Ale... Kluci, já musím s musím s pravdou ven. No. Cokoliv v další místnosti udělám, co si budete přát, budu vaše loutka. Budu dělat všechno, co řeknete. Normálně prostě cokoliv. Ale potřeboval bych, aby první z vás, kdo bude na iniciativě, se vysral na toho lučišníka a otevřel fucking ty dveře dvě políčka ode mě. Jo, už vím, co to potřebuju, je to. Abyste otevřeli ty dveře a nezabíjeli toho lučišníka. Pak ho zabijte, ale nejdřív otevřete ty dveře, prosím. Proto potřeba ten draž minulíku. Jo. Tak jo. Proto furt bejka to říká mi. Jo jo, běž tam, běž tam. Počkej, tak co máš jenom? Ty vole. Já to udělám. Co spálím, co spálím, co spálím. To už je zoufalost, že nebyl še vyku moje. Jsem to posral. To je kousek, ale jsem to dal. Já jsem to zmastermindil. No a teď si musím dát to. Odpočívám. Takže mám tam jako naběhnout, jo?
Pokud mu chceš pomoct s questem, tak můžeš, no. Pokud chceš, můžeš se na mě myslet, samozřejmě. A tanky jenom na B. Já si dám short rest. Já si dám long rest, jo, jenom dávám dopředu. Jako naběhni a když tak vypadni rovno o tom, teď asi ideálně, jestli to umíš, já nevím, jestli máš... Já bych tam možná mohl... Určitě tam nezůstaň, to jinak tě sundaj. Odejdi pryč. Já počívám, já tam nemůžu jít za tebou s backupem teďka. No. Aha, to je blbý, no, že já tam ty vole... No, ale říkám, moje nabídka platí. Budu v té další místnosti dělat všechno, co řeknete. Když budete chtít healovat, budu healovat. Když budete chtít něco sundat, sundám. Co za to máš, prosím tě? To uvidíš, jestli to dáme. Musíme ten dunk dát. Jako co, tady je ta škardá věc, že jak jsme říkali, že ty questy jsou tajný, tak teďka si můžeš zobrazit. Já jsem třeba jako omylem viděl. Okay, když dáš myš na někoho, tak... To je o ten